il a acheté le bouton. Passe. Škoda, no. Měl SO3 suited, ale není u stolu, takže šanci pro Cecil, aby ukončila tu stand-up game. Rozhodně je kombinace, která je dostatečně silná, aby vyhrála i třeba multivej, ale bohužel Sylvain drží to samý. Évidemment. Et il a aussi un énorme désavantage d'attendre une heure si jamais c'est tak je to opravdu zábavné v tom, že pokud někdo z nich vyhraje, tak nejenom, že vyhraje žetony od toho druhého, ale ještě přinutí tu další osobu k tomu, že to bude mít dražší o 3000 euro. Vlastně by to bylo ještě dražší, protože ve hře už máme víc hráčů, ale vietnamský hráč se zapojil až pozdě, takže téhleté stand-up game číslo 3 se neúčastní. Vidíme, jestli to je další. Vidíme, no, jestli jste si třeba dá tady check race a vyhraje to. Bylo by to hezká hra. Tak je z toho call. You know what is stand-up game? They are playing stand-up game. You know what is it? No. I explained him already. For next time. You know now. Check. For next time is good. Just to explain what is happening. Jiná na Rivera. They both now fighting. Which of them stand? Yes. You're gonna stay stand up. No, budou stát dál.